Tak, já vás všechny srdečně vítám, přeji všem krásný den. Jmenuji se Petra Tkáčová a zabývám se farmakonutriční výživou v souvislosti s prevencí. A dneska vás provedu prezentací balančního konceptu. Jehož podstatou je buněčná výživa na základě výsledků diagnostiky. A dneska se dozvíte, jak úzce spolu souvisí vznik různých nemocí a nedostatečná buněčná výživa, jak se dá stav výživy měřit a jak doplnění chybějících látek ve výživě pomáhá lidem zlepšit zdraví. A začneme tím, že si připomeneme, že naše tělo je tvořeno z buněk. V průměru jich máme 30 až 50 bilionů, podle toho, jak jsme kdo velcí. A buňky tvoří jednotlivé tkáně a z těch tkání jsou potom tvořeny naše orgány. A to podstatné je, že buňky se neustále dělením obnovují. Každou sekundu se tvoří nové. Některé rychleji, třeba kůže, vlasy, nehty, a některé pomalu, třeba kosti. A v obnově buněk se skrývá obrovský potenciál. Potenciál prevence a zlepšení zdraví, protože zdravá buňka je základní podmínkou zdravého těla. No a podmínkou zase zdravé buňky je dostatek jejich stavebních látek a dostatečná buněčná výživa. Všechny ty buňky v tom našem těle mají jedno společné a to, že mají buněčný obal. To je vlastně to, co tu buňku drží pohromadě a přes co se vlastně živiny dostávají dovnitř do buňky. Když myslím živiny, tak to jsou vitamíny, minerály, kyslík, voda, cukr, všechno to důležité pro metabolismus buňky. Přes ten buněčný obal, přes tu buněčnou membránu, ta buňka ty látky přijímá a zároveň přes něj vylučuje odpadní látky a toxiny, které tam vznikají. A samozřejmě přes tu buněčnou membránu se dostávají ven z buňky ale i látky, které ta buňka tvoří. Enzymy, hormony, inzulín například, různé antimikrobiální látky a podobně. To jsou látky, které vlastně ovlivňují různé životně důležité funkce a náš metabolismus. Ta membrána musí být pružná, musí být měkká, propustná dovnitř i ven, ale zároveň musí být schopná nepustit dovnitř patogenní látky, takzvaně polopropustná. A předpokladem té její polopropustnosti je správné složení. Větší část té membrány tvoří mastné kyseliny, tuky, omega-6 a omega-3. Tím, že jsou to esenciální látky a naše tělo si je neumí vyrobit, tak jsme naprosto závislí na jejich příjmu prostřednictvím našeho jídla. A tady je důležité si uvědomit, že při nějakém nedostatku esenciální látky, kterou si tělo neumí vyrobit, a to může být nejenom mastná kyselina, ale třeba i nějaký vitamin, tak vlastně potom může vzniknout nějaká nemoc z jejího nedostatku. A jediným způsobem, jak ji vyléčit, je doplnit to, co tam chybí. Tyto mastné kyseliny jsou velmi důležité a my je potřebujeme přijímat v dostatečném množství každý den od početí až do stáří. Potřebujeme obě současně a ideálně ve stejném poměru, v takzvané rovnováze. Tady je obrázek dvou buněk, který znázorňuje rozdíl v buněčném fungování, pokud jsou ty buňky, nebo pokud jsou v obalu té buňky ty mastné kyseliny v rovnováze a pokud nejsou. Ty mastné kyseliny omega-6, omega-3, jejich struktura a hlavně jejich množství totiž ovlivňuje tu propustnost té buněčné membrány, tudíž potom i tu výživu buňky a schopnost její obnovy, její regenerace. Ta červená buňka, jejíž membrána je tvrdší, málo propustná, tak nepřijímá vlastně dostatečně ty živiny a to časem způsobuje poškození a změny na buněčné úrovni. Taková buňka má sníženou schopnost produkovat dostatek hormonů, enzymů, no a to ovlivní potom další procesy. A časem se to projeví jako zdravotní problém. Navíc nahromaděné odpadní látky, které není schopná dostatečně vylučovat, protože ta membrána není dostatečně pružná a propustná, tak způsobí vznik zánětu. A dojde k uvolňování
nebezpečných enzymů, můžou se poškodit organely uvnitř buňky a pak může vzniknout na tom orgánu, na té tkáni nějaké onemocnění. No a nikdo z nás nechce takové buňky v těle, protože tento stav ovlivňuje i míru účinnosti a vstřebatelnosti třeba i léků, ale i doplňků výživy, různých vitamínů, například hořčíku, zinku, který často lidé užívají a které si kupují. Z toho tedy vyplývá, že ten zdravý životní styl neznamená jenom, že budeme zdravě jíst, ale my se musíme postarat i o to, aby se ty živiny z toho jídla dostávaly až dovnitř buněk. A nejzásadnější aspekt, kterým tyto mastné kyseliny to naše zdraví ovlivňují, je zánět. Nejenom tedy zánět akutní, ten je velmi důležitý, je to základní princip fungování imunitního systému a našemu tělu pomáhá řešit problémy, ale ovlivňují pro nás mnohem nebezpečnější, a to zánět chronický. Jeho nebezpečí se skrývá v tom, že se na začátku projevuje naprosto nenápadně různými symptomy, které si vlastně vůbec nedáme do souvislosti se zánětem. Únavou, vyčerpaností, nějakými trávícími potížemi, neobvyklou bolestí svalů, kloubů, zad, různými kožními, ale nebo třeba psychickými obtížemi nebo nespavostí. Často tyto projevy považujeme za běžné, ale skutečnost je taková, že jsou to rovné kontrolky. Tady v té tabulce přímo z Masarykovy univerzity je přehledně zobrazen vliv těchto mastných kyselin na vznik zánětu. Omega-6 jsou obecně prozánětlivé, to znamená, že spouští zánět. A omega-3 jsou protizánětlivé, oni ten zánět ukončují, hasí. A obě tyto látky fungují jako v autě jako plyn a brzda. A proto je důležité mít v buňkách jejich rovnováhu. Ty látky z omega-6 vlastně ten zánět spustí, ten tomu tělu pomůže vyřešit nějaké problémy a látky z omega-3 ten zánět ukončí. Takhle je to nastaveno přírodou. Ale pokud máme nadbytek těch zánětlivých omega-6 mastných kyselin, tak převáží jejich účinky. No a důsledky jsou vidět v té tabulce. Zvyšují riziko, zvyšují krevní srážlivost, podporují vznik zánětu a tak dále. A ten zánět potom dlouhodobě přetrvává a přechází do toho nebezpečného chronického zánětu. A chronický zánět je jednou z hlavních příčin vzniku celé řady onemocnění a je často označován za takzvaného skrytého zabijáka, protože důsledkem jeho dlouhodobého působení jsou diagnózy jako cukrovka, Alzheimer, Parkinson, autoimunitní nemoci, Crohnova choroba, ulcerózní kolitida, různé artrózy a v neposlední řadě také rakovina. A tyto nemoci mají společné označení jako civilizační. Ony jsou nepřenosné. A ve skutečnosti jsou to vlastně projevy deficitu živin. Dnešní moderní diagnostické metody pomáhají odhalit včas onemocnění, ale ve fázi projevu neodhalí ten chronický zánět, tu příčinu na té buněčné úrovni, čili tu nerovnováhu a deficit těch esenciálních látek. A dneska lékaři na léčbu každé z těchto nemocí používají léky, ale léky dělají to, že potlačují a tlumí ty projevy té nemoci. Někdy ten stav stabilizují, ale pořád neřeší příčinu. A to, kam cílí balanční koncept, je přesně tady, do příčiny. Tam, kde ten zánět vlastně vzniká. Diagnostikou zjišťuje nerovnováhu a dodává potom zpátky do jídelníčku látky, které těm buňkám chybí a jsou pro ně přirozené a hlavně nemají vedlejší účinky. No a toto je vlastně princip velmi účinné prevence, předcházení chronickému zánětu. O chronickém zánětu píše i Státní zdravotní ústav v článku, kde píšou, že věda prokázala, že chronický zánět už nízkého stupně se může stát tichým zabijákem, který přispívá ke kardiovaskulárním onemocněním, rakovině, metabolickému syndromu a podobně. Tichým zabijákem, opět je to tady zmíněno. Tichým protože probíhá na úrovni buněk a my ho vidíme, až když vznikne ta nemoc. A dneska statistika uvádí, že 3 z 5 lidí na světě zemřou na nemoci spojené se zánětem a to je vysoké číslo. Proto je tady v tom vánočním konceptu obrovský potenciál, protože
buněčnou výživou lze předejít až 70% nemocí. Takže to, co my dneska máme k dispozici jako nástroj k prevenci chronického zánětu, je lékařská diagnostika, která měří přesné množství těch mastných kyselin v buněčných membránách, jejich poměr a další parametry. Jedná se o krevní test z kapilární krve. Velmi jednoduchý na použití a neinvazivní. Vy nemusíte někde do ordinace na odběr krve, ale tento test je certifikovaný jako samotest pro domácí použití, ale používají ho i lékaři ve svých ordinacích. Provádí se píchnutím do prstu, vykapou se 2 kapičky krve na speciální kartičku, nechají se zaschnout, proto se ta metoda jmenuje metoda suché kapky krve, a pak se vzorek posílá do laboratoře. Je to metoda, která není úplně tak jako známá, ale přesto se v medicíně používá už od 60. let minulého století. Vzorkem je tady červená krvinka, protože se dá jednoduše odebrat a analyzovat. A ona vlastně zrcadlí všechny naše buňky v těle. A tím, že červená krvinka se obnovuje co 90 až 120 dní, tak vlastně sledujeme dlouhodobý stav, minimálně 4 měsíce zpět. A je to ten nejlepší nástroj, jak lidem vlastně zjistit chronický zánět. Testy jsou anonymní, jsou velmi přesné a analýzu takových testů nabízí jen několik laboratoří na světě. Balanční testy Zinzino analyzuje laboratoř Vitas. Ta sídlí v Norsku a ona je lídrem v oblasti testování touto metodou. Do dnešního dne analyzovala více než 1 350 000 vzorků, což je největší databáze na světě. Působí na trhu už 30 let a zpracovává analýzy pro velké subjekty, jako třeba prestižní univerzity, velké nemocnice, farmaceutické společnosti, ale i třeba pro Světovou zdravotnickou organizaci. Tady vidíte na ukázku výstup z takového testu. Výsledek je vlastně několikastránkový elaborát, ale základem je toto grafické shrnutí, které je srozumitelné i běžnému člověku bez lékařského vzdělání. Toto je výsledek mého testu z roku 2019. Byl to můj první test, který vlastně ukázal pravdu o tom, co se v tom mém těle dělo. Tehdy mě trápily časté migrény, trávící potíže, cysty, bolestí kloubů, únava a problémy vlastně běžné vzhledem k věku a jejich příčina byla neznámá, protože vlastně lékaři nedokázali říct, čím to vzniká. A vzhledem k tomu, že jsem jedla zdravě, tak jsem měla tehdy úplně jiné očekávání. Dokonce jsem užívala i doplňky výživy s omega-3 mastnými kyselinami, o tom si povíme ale za chvíli. A ten výsledek byl prostě pro mě fakt velmi nepříjemné překvapení. Co tedy znamená takový výsledek? Co se z něho dá vyčíst? Je to několik parametrů, které vám v krátkosti přiblížím. Ten poměr omega-6, omega-3, to je ten první výsledek 17:1, tak ideální výsledek by měl být 3:1 až k 1:1, protože vlastně ty omega-6, ten zapalovač má za úkol vyvolat zánět jako začátek uzdravovacího procesu. A ten hasič, omega-3, ten zánět má uhasit. Ale hasič snadno zvládne maximálně 3 ohýnky. Na to má kapacitu, ale jakmile už tam hoří 4, 10 nebo těch 17, jako v mém případě, tak už to nezvládá. To znamená, že ten akutní zánět neuhasí, přetrvává a stává se chronickým, což ukázal můj výsledek. Další parametr je omega-3 index a ten, pokud je v těle pod 4%, tak i státní zdravotní ústav říká, že jsme vystaveni riziku vzniku civilizačních onemocnění a jeho hodnota by měla být 10%. A moje hodnota byla právě po 4%, což naznačovalo vlastně rizikový stav, kdy ty buňky měly vlastně problém se zachováním normální funkce a obnovou. Pak je tam parametr propustnost buněčné membrány, to je vlastně to vstřebávání těch živin, o kterém jsme mluvili. A tam by měl být výsledek po 4:1 a moje propustnost byla snížena 9:1. Takže to jsou takové 3 nejzásadnější parametry. Ten test znázorňuje i detailní hodnoty všech nejvíce zastoupených 11 mastných kyselin v těch buněčných membránách. A nejvíc sledované jsou samozřejmě hodnoty těch omega-3, těch aktivních, těch hasičů. Ony jsou 2. EPA,
Ta má velký vliv na kardiovaskulární systém, stav svalů, kostí, plic a zde bývá nejčastější deficit, tam u mě byl 78%. A DHA, ta je klíčová pro mozek, nervový systém, přenos nervových signálů, stav zraku, náladu a zde je taky deficit 25%. Já jsem dnes těch testů analyzovala už stovky a klientům vlastně z výsledků dokážu popsat, zda ten organismus ohrožuje ten chronický zánět. A převážně třeba klienti s vážnými nemocemi mají ty deficity vysoké i kolem 95%. A když si dáme do souvislosti, že ty mastné kyseliny by měly být v těch membránách každé buňky, tak při takových kritických deficitech fungují ty orgány opravdu pod velkým tlakem. A ti lidé vlastně o tom nemají ani tušení. A příjem třeba DHA je důležitý také hlavně v těhotenství, nejenom kvůli správnému vývoji mozku a zraku toho miminka, ale pokud má maminka nedostatečný příjem, tak to miminko ty látky čerpá z jejich mozkových buněk, což vede k ohrožení jejího vlastního zdraví. A DHA, mastná kyselina, je v dnešní době nejdůležitějším nutrientem, protože se velmi rychle degraduje, když je oko vystaveno umělému modrému světlu, což má každý z nás, kdo používá počítače, telefony, tablety a podobně. A proč jsou ty deficity tak velké? No je to proto, protože ty látky jsou esenciální, ony podléhají každodenní spotřebě a jejich deficit se tím pádem v čase zvyšuje. Takže čím dřív my si zjistíme, jak na tom jsme, čím dřív začneme něco řešit, tak tím lépe. On ten výsledek nám nedá odpověď, jestli už máme nějakou nemoc, ale ukazuje, zda v tom těle je nějaké prostředí pro její vznik. Protože vždycky při dlouhodobém nadbytku těch zánětlivých omega-6 je to tělo v prozánětlivém stavu a musí s tím zánětem pracovat, ať chceme nebo ne. A tím pádem na ten boj používá část své energie, kterou potřebuje na své normální fungování. No a pak je logické, že ta energie mu musí pak někde chybět. A časem se to projeví. Takže být v nerovnováze není o tom, zda ta nemoc vznikne, ale je to o tom, jaká to bude a kdy. Dalším takovým důkazem správnosti nebo důležitosti omega-3 mastných kyselin a jejich správné hladiny je tento článek na webu Státního zdravotního ústavu, kde se píše, že správný poměr tuků omega-6, omega-3 omezuje záněty v těle podobně jako léky aspirin nebo ibuprofen. A my ty léky všichni známe. Ale měli bychom preferovat ty zdravé tuky jako přirozenou formu pro tělo. Mnohem víc než ty chemické léky s vedlejšími účinky. Ještě tady mám jeden obrázek ze Státního zdravotního ústavu o souvislosti té nízké hodnoty omega-3 a vzniku onemocnění. A tady je důležité vypíchnout jeden z jejich závěrů, že pokud v těle není přítomný chronický zánět, to znamená, že jste v rovnováze, tak rakovinové buňky nemohou růst. A to je za mě velmi důležitá významná souvislost, zvlášť v dnešní době, kdy se zvyšuje počet onkologických onemocnění. No a my z databáze laboratoře Vitas, která, jak jsem říkala, už čítá dneska více než 1 350 000 vzorků, vyplývá, že 97% lidí je v nerovnováze, protože má nedostatečný příjem těch protizánětlivých omega-3 mastných kyselin. To znamená, problém je v jejich nedostatečném příjmu, že chybí v jídelníčku. A kde tedy ty mastné kyseliny se nachází? Nejvíce je obsahují právě tučné ryby ze studených moří. Například volně žijící losos, sardinky, ančovičky, makrely, sledi a podobně. Ale negativem konzumace ryb jsou těžké kovy a plasty ze znečištěných oceánů, které tyto ryby do sebe nasávají. My si v obchodech kupujeme často chované ryby, zejména lososy, ale tady je taky riziko kontaminace průmyslovými chemikáliemi z krmiva a hlavně antibiotiky. Navíc obsahují jenom polovinu omega-3 v porovnání s volně žijícími lososy a mají několikanásobně větší množství omega-6 právě kvůli toho, čím jsou krmeny. Omega-3 mastné kyseliny najdeme i v rostlinách, v různých semínkách, lněné semínko, vlašské ořechy, avokádo, ale ta rostlina omega-3 je chemicky úplně jiná od té živočišné a hlavně se v těle chová jinak. A rostlinná alfa-linolová kyselina má bohužel
mnohem nižší využitelnost. Udává se, že je to mezi 4, maximálně 10%. A oni to dokazují i výsledky našich testů. Omega-6 mastné kyseliny najdeme v mase, v mléku, v mléčných výrobcích, tvarohu, sýru, v pečivu a hlavně v levných nebo rostlinných olejích, kukuřičném, sojovém, slunečnicovém. Takže v různých sušenkách, v různých pochutinách, zpracovaných potravinách. Takže těch zdrojů je podstatně více a my potřebujeme ten příjem mít v rovnováze, 1:1. Takže vybalancovat ten jídelníček, aby tam byla rovnováha, je dneska opravdu velmi náročné. A právě z těchto důvodů byly vynalezeny i doplňky výživy, abychom si ty chybějící látky jednoduše prostě k tomu jídlu přidali. Zde je ale otázka, které vybrat, protože většina doplňků prostě nefunguje. Ta účinnost je vlastně ovlivněná tím, jaký zdroj je v tom doplňku použit. Zda je syntetický, to znamená, ten bude levnější, ale bude mít nižší využitelnost, nebo je přírodní. Další významný vliv na účinnost má dávkování, protože v doporučených dávkách většinou vůbec není zohledněna váha, tudíž množství buněk. A navíc normy, ze kterých ty dávky vychází, jsou zastaralé a nezohledňují dnešní potřeby. Ale nejzávažnějším důvodem je oxidace. Ten omega-3 tuk je velmi nestabilní a rychle oxiduje. Pokud je v rybě, tak je chráněn látkami ze skupiny polyfenolů, ale když se z té ryby vyndá a očistí a dá se do toho produktu, tak se odstraní i jeho přirozená ochrana. A proto někteří výrobci přidávají do svých výrobků antioxidanty. Nejčastěji vitamin E. Ten je jako antioxidant pro tělo velmi prospěšný, ale jako ochrana té omega-3 mastné kyseliny má omezenou účinnost. A potom látky, které vznikají oxidací, pokud my ten produkt sníme, začneme ho trávit, tak mohou být ty látky nebezpečné a v těle třeba nemocného člověka mohou způsobit mnohem více dalších potíží. Z tohoto grafu společnosti Syntev z roku 2010, která zkoumala stabilitu nejběžnějších zdrojů omega-3 mastných kyselin v produktech na trhu, vidíte, že nejlepších výsledků dosáhly produkty, kde výrobce k té omega-3 mastné kyselině přidal nejenom vitamin E, ale i vysoké dávky speciálních amfifionních polyfenolů, což jsou vlastně látky identické těm v rybách a tu omega-3 dostatečně dlouho ochrání. Ta zelená šipka v tom grafu znázorňuje počet hodin, které naše tělo potřebuje na to, aby omega-3 zapracovalo až do buněk. A samozřejmě nejlepším důkazem jakékoliv nebo účinnosti jakéhokoliv produktu je vždycky test z krve. No a můj test ukázal, že doplněk, který jsem užívala já, užívala jsem ho rok, tak vlastně vůbec nefungoval. A je to stejné jako u suplementace vitamínu D. Tam se také doporučuje sledovat hladinu toho vitamínu D z krve, tak stejný přístup by měl být i u suplementace omega-3 mastných kyselin, protože bez té diagnostiky tu účinnost vlastně nelze potvrdit, zjistit a ani nelze zjistit vlastně vstřebatelnost a správné dávkování. Takže otázka zní, jestli existuje nějaké východisko. Nemáme jí omega-3 mastných kyselin dostatek v jídle, některé doplňky nemusí fungovat, tak jaké máme vlastně řešení? Jedním z nejlepších řešení je podle vlastně výsledku této studie to nejlepší ze středomořské stravy. Omega-3 mastné kyseliny a polyfenoly. A to něco je zabalené do láhve, která se jmenuje balanční olej. Jedná se vlastně o směs právě těch důležitých složek a jedna bez druhé nefunguje. Je to vlastně tekutá ryba v olivových polyfenolech. Tyto amfifionní polyfenoly, ony fungují jako takový kabátek, který tu omega-3 mastnou kyselinu obalí, ochrání před tou oxidací a ona se potom přenese nepoškozená až do buňky, kde je pak využita. A navíc ty polyfenoly v tom našem těle působí silně protizánětlivě, takže pomáhají tlumit chronický zánět také. Klíčem k účinnosti je ale hlavně jejich množství, protože je tam 750 mg až 2,5 tisíce mg na kilogram. A toto množství nemá žádný běžný olivový olej. Navíc balanční olej je i zdrojem přírodního vitamínu D,
kterého má také dneska spousta lidí nedostatek. Na výběr je v několika tekutých formách, v různých příchutích, ale také ve formě kapslí, tak aby ho mohli konzumovat všichni, od dětí až po dospělé a dokonce pro lidi bez žlučníku nebo pro ty, co mají potíže se slinivkou, strávením tuku, je zde exkluzivní varianta oleje Aqua X, který je rozpustný ve vodě a ten na trhu naprosto nemá konkurenci. A pro vegany nebo vegetariány je v nabídce i olej z mořských řas. Dávkování je vždycky individuální, k tomu právě slouží diagnostika z krve hned na začátku a potom zhruba po 4 až 5 měsících, kdy se vlastně v těle vymění všechny červené krvinky a kdy se přesně ukáže, jak to tělo na to nastavené dávkování reaguje. Ono to dávkování není tedy jednotné pro všechny a vždycky vám ho musí doporučit někdo, kdo je zaškolený, kdo je zkušený. Důkazem, že ten balanční olej funguje, byl pro mě právě kontrolní test po 4,5 měsíci, kdy se vlastně všechny ty červené krvinky obnovily. V jejich buněčných membránách bylo to, co jsem každý den jedla, čili tekutá ryba v olivových polyfenolech. A výsledek byl vlastně stav rovnováhy. Takže to je jedna z nejdůležitějších oblastí, kde balanční koncept účinkuje, ale v případě střev ten balanční olej působí sice na úrovni buněk, ale je to málo platné, pokud my ve střevech máme takzvanou dysbiózu, to znamená, že tam převládají bakterie, které nám to střevo neustále poškozují. Je to vlastně přemnožení patogenních bakterií a záněty, které následně vznikají, vedou k syndromu propustného střeva, takového děravého střeva a vlastně ztrátě normální funkce té střevní bariéry. No a často pak vznikají onemocnění, jako je ulcerozní kolitida, Chronova choroba, různé diverkulitidy, autoimunitní onemocnění a v neposlední řadě i rakovina. Ta nerovnováha vzniká tehdy, když my krmíme více ty špatné bakterie. Ony tu střední stěnu vlastně naleptávají, prokousávají, no a my ji pak máme děravou. A to, co rozhoduje o rovnováze mikrobiomu, je to, čím ty bakterie krmíme. Ty prospěšné bakterie, které nám slouží, tak ty milují různé druhy vlákniny. A protože my té vlákniny obecně přijímáme nedostatek a hlavně nám chybí v jídelníčku její pestrost, no tak tyto bakterie hladoví. Takže doplnit do jídelníčku, přidat si k jídlu, ji můžeme produktem Zinobiotik, který obsahuje vlákninu v 8 přírodních formách a každý typ té vlákniny je unikátní, protože podporuje růst různých skupin těch prospěšných bakterií v různých částech toho střeva. A tím zabezpečujeme vyvážený a rozmanitý ten střevní mikrobiom. A on je pro nás klíčový pro optimální trávení, pro vstřebávání živin. My potřebujeme mít rovnováhu ve střevech, abychom měli silný imunitní systém. Potřebujeme ty bakterie, aby nám produkovaly butyrát a vitamíny skupiny B nebo vitamin K. A hlavně je to důležité pro prevenci zánětlivých onemocnění. A má to potenciální vliv i na duševní zdraví, protože vědci vlastně ukazují, že existuje taková osa střevo-mozek, že se vlastně střevo a mozek vzájemně ovlivňují. Zinobiotik obsahuje ty vlákniny v ideální kombinaci a hlavně v ideálním množství, tak aby nezpůsobovaly potíže, například zácpu. A pro nás je tato vláknina nestravitelná, to znamená, my ji nespotřebováváme na energii, ona se nevstřebává do těla a tím pádem po ní nepřibereme a dokonce ji mohou používat lidé, kteří mají třeba nastavený půst. Takže my nemusíme kupovat bakterie v lékárně, různá probiotika. My ty bakterie ve střevě máme. A navíc z dlouhodobého hlediska nějaké užívání probiotik může i škodit. Ale ve chvíli, i kdybychom třeba těch bakterií měli málo, třeba po užívání antibiotik, tak tím, že je nakrmíme, tak oni se nám znovu pomnoží a obsadí celé střevo a v tom je právě ten obrovský potenciál pro uzdravování. Tak a posledním velmi důležitým krokem ke zdraví, k našemu zdraví, je samotná výživa buněk. Tady mám takový obrázek vpravo, který ukazuje, kolik bychom toho denně měli sníst, nejméně,
aby všechny biochemické procesy v těle probíhaly v pořádku. Protože to naše tělo funguje jako biochemická továrna. Všechny ty procesy potřebují mít k dispozici všechny komponenty, to znamená živiny, všechny najednou. Proto, aby se naše tkáně mohly obnovovat, protože my je neustále opotřebováváme. A současná populace trpí nedostatkem živin, takzvanou podvýživou typu B. My sice dáváme tělu hodně jídla, hodně kalorií, ale nedáváme mu moc výživy. A protože málo kdo zvládne jíst pestře, tak je tady koncentrát živin v přírodní formě, v formě Xtendu, který obsahuje nejenom 23 esenciálních vitamínů a minerálů, ale spoustu dalších fytonutrientů. Všechno v ideálním složení, tak aby si to tělo je umělo vstřebat a synergicky s tím balančním olejem využít na maximum. To složení je velmi exkluzivní a obsahuje mimo jiné i látky podporující rovnováhu mikrobiomu v ústech. Obsahuje takzvané fukoidany, které deaktivují škodlivé bakterie v ústní dutině, působí protizánětlivě na dásně a pomáhají předcházet třeba vzniku zubního plaku, kamene a dokonce přes krevní oběh zabraňují tvorbě zánětu na kloubních náhradách. Ty přírodní látky pomáhají také tělu odstraňovat viscerální tuk, to je ten tuk kolem orgánu, který sám o sobě je zdrojem zánětu. Je 100% přírodní a to, co ho dělá naprosto unikátním, je obsah speciálních beta-glukanů 1316, které každý den to naše tělo potřebuje jako palivo pro bílé krvinky, které jdou v první linii imunitního systému. A tato kombinace opravdu se běžně na trhu nikde nenabízí. Takže toto jsou takové 3 pilíře, které tvoří balanční koncept, takzvaný zdravotní protokol. Ten vlastně vrací těm buňkám jejich původní vlastnosti. Ony se dostávají do přirozeného stavu, no a pak může docházet k samoozdravnému procesu, který to naše tělo umí. A doplní vlastně do talíře to, co tím potravinářským průmyslem je odebráno. Polyfenoly, omega-3 mastné kyseliny, vlákniny, vitamíny, minerály, fytonutrienty a beta-glukany. Takže toto je vlastně to nejdůležitější pro naše zdraví. Já bych chtěla, abyste si z této přednášky odnesli to, že většina těch nemocí, které nás trápí, nevzniká ze dne na den. Většina nemocí souvisí právě s nedostatečnou výživou. A než se ty nedostatky naplno projeví, tak to trvá někdy i desítky let. Tím pádem to, co dneska uděláme pro zdraví, vlastně ovlivní i to, jaký život budeme prožívat v budoucnu. A ta diagnostika balančního testu nezjistí, jakou nemoc máme, ale zjistí, jestli už v tom těle máme prostředí, které podporuje její vznik. Takže se pak nemůžeme divit tomu, že nám nějaké nemoci vzniknou. Většina lidí vždycky řekne, včera mi nic nebylo a dneska mám problém. Není to tak, my si vlastně ty nemoci budujeme desítky let. A prevence je vždycky levnější a efektivnější než nějaká dlouhodobá léčba. Takže pokud myslíte opravdu vážně tvrzení, že chcete být zdraví, což většina lidí tvrdí, pak doporučuji, začněte jako já balančním testem a udělejte to co nejdříve, protože zdraví není náhoda. A krátkodobá řešení opravdu nefungují. Tu rovnováhu je potřeba udržovat celý život. A já se testuju teď už pravidelně a do dnešního dne už mám vlastně 10 balančních testů zhotovených v průběhu 6 let. A jsem neustále v rovnováze a hodlám v tom se trvat po zbytek života, protože vlastně je to podmínka toho zdraví. Postupně mi zmizely všechny potíže, o kterých jsem mluvila, a dneska se cítím nebo jsem zdravější než před 20 lety. A rozhodně všem doporučuji, aby balanční olej byl součástí jídelníčku jejich každého dne a patří opravdu na každý jídelní stůl po celém světě, protože je to funkční výživa a jídlo, které nás může léčit. I Hippokrates vlastně řekl, ať je naše jídlo naším lékem a tou nejlepší volbou našeho jídelníčku je středomořská a eskimácká výživa. Jejímž základem je vlastně olivový olej bohatý na polyfenoly a omega-3.
konkrétní možností, jak získat test za co nejvýhodnější ceny, jak se otestovat, jak porozumět výsledkům, najít nejlepší řešení přesně na míru pro vás, včetně dávkování, vám jistě upřesní ten, kdo vás na prezentaci pozval, nebo kdo vám poslal odkaz na její záznam. A pokud byste potřebovali více informací, zodpovědět na nějaké dotazy, potřebujete podrobnější souvislosti, tak se neváhejte obrátit i na mě. Já vám velmi ráda odpovím. Můžete mě kontaktovat buď přes telefon nebo poslat dotaz na e-mail. Já děkuji všem za pozornost a všem přeji z celého srdce dlouhý život ve zdraví a v dobré náladě.